Vítejte na dnešní přednášce, kde nám o nucené adaptaci kurzu architektury počítačů na Českém vysokém učení technickém elektrotechnické fakultě pohovoří za tým vyučujícím pan Pavel Píša z elektrotechnické fakulty a pan Karel Kočí, který s výukou přišel na pomoc, ale jinak zajišťuje vývoj software pro routery Turis ve sdružení cz.nic. Takže vítejte a je to vaše. Takže jo, děkujeme vám moc za moje umožnění tady prezentovat tuto přednášku. Uvidíme, jak nám technika bude fungovat. S Big Blue Buttonem bychom v zásadě měli umět, protože jsme v něm během semestru strávili nějakých 300 hodin s našimi studenty. Tak a co se týče toho předmětu, o kterém budeme povídat, tak je to klasický předmět architektury počítačů a na začátek bych trochu promluvil i o nějaké motivaci, jak si představuji, že by takové studium na vysoké škole mělo vypadat. Zároveň můžete vidět v dalším obrazovém vstupu, kromě tady, teda v jednom našem obrazovém vstupu, také Karla Kočího, který převezme přednášku v druhé půlce. A dále vidíte video jedné z našich destiček, MZAPO, na kterou dostanete přístup, abyste si s ní mohli pohrát. V první fázi potřebujete privátní klíč, abyste se k té desce mohli dostat. Ta deska se nachází na adrese 147.32.86. Takže vůbec jak představuji, že přichází studenti na vysokou školu. Představuji si, že se jedná o lidi, kteří chtějí získat nějakou sadu znalostí, se kterými by potom dál mohli pokračovat ve svém oboru. Chtějí si nejdřív získat ty základní a potom si je v nějaké oblasti prohloubit třeba trochu víc. To, jaké znalosti se jim nabídnou, je do určité míry dané tím, o jaký obor se jedná a zároveň představou těch, kteří ten obor připravovali. A je jasné přitom zvážit tu úroveň takovým způsobem těch předmětů, aby byly zvládnutelné pro ty studenty, kteří mají zájem, ale třeba nejsou ti nejlepší, nebo případně mají zájem o jiný obor. No a zároveň, aby ti nejlepší studenti se během toho předmětu také nenudili, aby si mohli něco pěkného vyzkoušet. No a myslím si, že ten vlastní vhled a to, co dáváme především studentům, je to, že se mohou trošku naučit, zapřemýšlet si, zacvičit si v určitém oboru. Je to takový trénink. Smutné trochu je, že rozhodčím v tom tréninku jsme vlastně my vyučující, kteří zároveň nastavují tu laťku. A tím pádem to není úplně to nejlepší řešení, protože my vlastně ty studenty se snažíme něco naučit a zároveň je zkoušíme. Co třeba vím od kamarádky, která učí angličtinu, tak tam je typicky zvykem, že někdo jiný je vlastně ten pomocník těch studentů, kdo je učí a potom přijde certifikační autorita nebo někdo s pověřením prověřit ty znalosti, že opravdu ty učitelé odvedli tu svoji práci dobře. Na druhou stranu stejně se jedná jenom o takový trénink. I vlastně ty zkoušky považuji za trénink, protože důležité je potom, jak dokáží ty studenti ty své znalosti uplatnit ve vlastních projektech, práci, posouvání těch oborů dál. No a ideální by bylo, kdyby jsme dokázali aspoň některé studenty, ideálně většinu, připravit na tu práci v oboru takovým způsobem, aby mohli ty naše nedokonalosti a limity překročit a vlastně pokračovat dál. Nějaké takové větší zamyšlení jsem napsal například i před začátkem tohoto semestru, když jsme se připravovali na tu výuku toho předmětu architektury počítačů. Ten předmět vznikl vlastně sloučením několika týmů, které před asi 10 lety vyučovaly procesorovou techniku pro účely
katedry řídící techniky a studentů elektrotechniky a druhého týmu z katedry počítačů, vedeného panem docentem Šnorkem, který učil vlastně ty hardwareové předměty pro informatiky v té době. No a pod tím jeho vedením jsme teda připravili nový kurz, jehož základem je vlastně takový ten standard celosvětový té učebnice Computer Organization and Design, The Hardware Software Interface od pánů profesorů Petersna a Hennessyho. Myslím si, že stále je aktuální tato knížka, akorát v minulých dnech vyšla nová verze MIPS edice a v lednu má vyjít RISC-V edice, takže je to stále prostě docela špička a vlastně ve většině světových univerzit se podle ní učí. Co se týče těch požadavků, které vlastně se snaží ten náš předmět pokrýt, tak jsou to určité požadavky, které do toho kurikula studentů informatiky byly vybrané týmem, který ten obor otevřená informatika na elektrotechnické fakultě zakládal a vycházelo se přitom z kurzů nebo z požadavku Computer Science Test Practice Book, GRE, což je vlastně takový základní srovnávací test mezi americkými univerzitami. Takže to byl ten zdroj vlastně těch požadavků. No a po mnoho let jsme měli potíže celkem sehnat ten tým. Do určité míry nám někteří kolegové odešli a byl to celkem problém udržet tu výuku. No ale v tomto běhu se podařilo oslovit vlastně bývalé kolegy, studenty, diplomanty, i dokonce jednoho mého učitele, Františka Vacka, který mě jeden semestr učil a tito lidé přišli. Takže ten tým těch spolupracovníků, to jsou lidé, kde nikdo z nich ten předmět neučil pro nějaké peníze. Každý z nich má vlastní jinou práci zajímavou, například Roman Bartošinský, ten byl mým diplomantem, ale v současné době mě zdaleka překonal. Navrhuje hardwareový mikrotreading pro procesory Spark, třeba v projektech pro ESU. Navrhuje zpracování obrazů v FPGAčkách. Kolega Kaiserlík pracuje v Avastu na podpoře Linuxového jádra. Karel Kočí tady pracuje jako vlastně hlavní správce softwaru routerů Turis v CZNIKu, Rostě Lisový, sice pracuje v malé firmičce své vlastní, ale má větší množství komitů v Linuxovém jádře, pracuje na různých kamerách, které využívají Linuxové jádro a tak dál. Já mám teda nějaké ty zkušenosti jak z výuky ve škole, tak i ze své vlastní firmy, kde navrhujeme různé řídící robotické systémy a tak dál. Přidal se i další kolega z CZNIKu, náš bývalý diplomant, který navrhoval řízení motoru na FPGAčkách. Z druhé katedry, z katedry kybernetiky, přišel i doktor Štěpán, který je vlastně úspěšným členem velmi úspěšného týmu, který vyhrává soutěže DARPA se svými drony. No a kolega Richard Šusta je náš dlouholetý kolega z katedry řídící techniky, který i mě vlastně ty základy procesorové techniky a logických systémů učil. A František Vacek je člověk, který se mnou na mnoha projektech pracoval a v současné době ve firmě Electroline se stará o řízení tramvají po celém světě. Takže na jejich softwaru záleží, jestli správně vědou ve správném pořadí tramvaje v Melbourne a v různých městech po Evropě, v Polsku, Belgii a tak dál. Takže si myslím, že se jedná o tým velmi zajímavý a i když ten předmět je relativně náročný, tak tento semestr vypadal, že začne velmi dobře, protože tým
mě plně podporoval, dokázali jsme se dohodnout. Zároveň v minulém běhu jsme nasadili tady diplomovou práci mého teď již kolegy Karla Kočího, kdy jsme nahradili starý simulátor pro výuku architektur novým, mnohem pěknějším, napsaným v QTčkách. V tom běhu v minulém roce to byl trošičku problém, protože se jednalo opravdu o velmi novou věc. Ještě to nebylo úplně ustabilizované, ale v tomto běhu již simulátor vypadal, že vlastně všechno, co budeme potřebovat, umí. I v tom minulém běhu se nikdy nestalo, že by studentům padal, ale některé vlastnosti potřebné vždycky pro to další cvičení jsem doprogramovával několik hodin před tím týdnem, kdy to cvičení začínalo, takže oni i ty ostatní cvičící měli docela potíž ten předmět cvičit, protože často přišli k simulátoru, který vlastně ještě nikdy neviděli předtím. To byla trošku chyba na mé straně, ale ke konci semestru už jsem měl předstih asi týden před tou výukou, takže to bylo docela dobré. Tento běh vypadal velmi nadějně. Bohužel pak přišlo takové drobné, velmi drobné, mikroskopické, nemilé překvapení. No a již to první pondělí, kdy byl zavřený FEL a fakulta strojní, tak jsem přicházel ke škole, měl jsem domluvené natáčení a kolegové mi říkali, že do školy teda studenti nesmí, tak jsem to zaprvé čekal, že studenti se to nějakou cestou dozví. Zároveň jsem obvolal kolegy z firem, které také na tu přednášku přicházeli, aby se něco nového dozvěděli, že teda se do budovy nedostanou, takže ty odjeli zpátky do svých firem. No a já jsem teda uvažoval, jestli do budovy vkročím nebo ne, ale kolegové Martin Samek a inženýr Sláma mi říkají, no natáčení je připravené, tak sem přijď. Takže jsem vstoupil do budovy s tím, že jsem nevěděl, jestli vlastně neskončím na 14 dnů v karanténě, nebo co se vlastně bude dít, v té době se toho opravdu moc nevědělo. No a přišel jsem do posluchárny, jiné než té, kde jsme přednášeli na začátek semestru, protože to byla posluchárna sdílená s fakultou strojní a tam ta výbava není tak dobrá, takže jsem přišel do pěkné posluchárny s perfektní výbavou a řekli mi, tady máš mikrofon, baterky vydrží 6 hodin, něco nahrej. No tak jsem nahrával. Tu jednu přednášku, kterou jsem měl relativně dobře připravenou, tak tu jsem nahrál, ovšem věděl jsem, že když ji nahrávám v posluchárně, takže si nemohu dovolit různě přepínat Open Browská studio a tak dále, že je všechno nastavené napevno. No a nakonec, protože jsem nevěděl, jestli třeba nebudu ten další týden v karanténě, tak jsem si řekl, že natočím i tu nepřipravenou čtvrtou přednášku z toho, co jsem měl z materiálu z loňského běhu. Takže ta čtvrtá přednáška už nebyla natočená tak kvalitně. Výsledkem bylo, že jsem dostal 140 GB 4K záznamu s tím, že si s tím mám něco udělat, anebo že mi to jenom zredukují a pošlou na YouTube. No a ten vlastní záznam je velmi kvalitní, ty posluchárny máme dobře vybavené a do toho vlastního obrázku toho záběru té posluchárny je vložený digitálně zaklíčovaný výstup počítače. Takže veškerá data tam jsou. Jenže ono to má určité vady. Za prvé toho záznamu je teda hodně. Jak vidíte, tak i ta osoba se tam trošku ztrácí. Slajdy jsou výrazně menší, než by bylo ideální v některých případech. No a teď já jsem na to nebyl připravený, takže jsem neměl vůbec vyřešené ukazovátko v počítači. Počítal jsem s tím, že do těch slajdů budu ukazovat klasicky laserovým ukazovátkem. Což pokud by tam ta stopa toho ukazovátka nebyla, tak by znamenalo buď to popisovat v tomto slajdu vlevo od tohoto objektu je tento objekt a tak dál, což by trvalo velmi dlouho. No a nebo budu říkat, tady vidíte, tamhle vidíte, ale vlastně nikdo nic nevidí.
protože neví, kam se těma očima má vlastně podívat. Takže výsledkem toho bylo, že jsem věděl, že to takhle s tím záznamem nepůjde. Už rovnou v okamžiku, když jsem nahrával, tak jsem věděl, že to bude veliký problém. No a kromě toho, že v tom 4K záznamu byl problém s tím zvýrazňováním v těch slidech, které by ještě byly čitelné, protože ten záznam je opravdu ve vysoké kvalitě, tak další problém byl simulátor. A ten simulátor na počítači vlastně šel z výstupu Full HD. No a on sice je v tom Full HD, v tom výsledném 4K videu, ale většina lidí si není schopná při přehrávání 4K videa jak si zvětšit tu část, na kterou se chce dívat. Neumí si udělat ten virtuální střih. Takže bylo jasné, že ten záznam je v podstatě krásný, ale zcela bezcenný. No a tak jsem se rozhodl, že zkusím s tím záznamem něco udělat. Předestírám, že žádné zkušenosti s videem nemám. Sestříhal jsem si jednu přednášku z Linux Days v minulém roce právě o tom simulátoru QTMIPS. Ta se nám i hodila, když vlastně jsme nemohli ten týden, kdy zase se výuka rozběhla, studentům ještě dát tu zpracovanou přednášku z toho natáčení, protože ta vlastně byla nepoužitelná. Takže jsem se rozhodl, že zkusím video stříhat. Na dvakrát jsem si těch 140 GB odnesl a pustil se do záznamu open sourceovými nástroji. Ukázalo se, že KDN Live celkem pracuje dobře. Rozhodl jsem se, že výstup teda bude pouze Full HD. No a teď bylo potřeba vytvořit vlastně tu virtuální režii. To znamená vystříhat z toho videa, zvětšit tam, kde se něco dělo na obrazovce, kde se něco dělo na tabuli a tak dál. Tohle z toho videu, ve kterém člověk nemá značky, tak udělat je docela náročné, protože je vlastně potřeba najít ta místa, kde se stříhá, a v tom KDN Live přejíždět rychleji než třeba dvakrát už také moc dobře nechodí. Takže jsem ten záznam asi viděl třikrát nebo čtyřikrát, by se dalo říct. Sestříhal jsem ho, vyrenderoval do toho Full HD, což už by byl záznam celkem hezký, ale nebylo v něm žádné značení. Takže stále to byl záznam nepoužitelný. Rozhodl jsem se, že zkusím software Blender, který sice je původně určený pro vytváření 3D animací, ale věděl jsem, že podporuje i vytváření animací ve 2D a že by to mělo nějakým způsobem jít. Takže jsem nakonec našel návod, kde ukazovali, jakým způsobem pomocí Video Sequence Editoru využít voskovku a tou voskovkou kreslit do těch obrázků. To v zásadě šlo. Ovšem nedočetl jsem si v tom zápisku na YouTube, že potom pod ním ten autor sám říká, že to vlastně v té verzi, kterou mám, nechodí. Takže jsem zkoumal, když jsem měl vyznačené video, co s tím a jak ho vyrenderovat. A potom, co jsem několikrát vyrenderoval 1,5 hodiny po 7 hodinách renderování, asi nebo 4 hodinách renderování, asi nějaké gigabajty záznamu, kde byla jenom černá obrazovka, případně 3D krychlička nějak natočená z toho standardního pohledu Blenderu, ale nikoli z toho filmového záznamu z videoeditoru, tak jsem byl docela smutný a běhal jsem po všech katedrách, které se zabývají grafikou na ČVUTFL, jestli by mi někdo neuměl pomoct. A kolegové se mi pomoct snažili, ale také jako výsledky i na jejich novějších verzích Blenderu nebyly to, co bychom si představovali. Nakonec se téměř náhodou ukázalo právě při komunikaci s jedním kolegou, že ono jsou tam ta tlačítka pro vyrenderování dvě. A to jedno je šikovně schované na té liště a překrývá se s nějakým dalším panelem. A když se místo toho centrálního renderování zmáčkne stejně vypadající tlačítko, spouštící teoreticky stejnou funkci, ale které je v té liště toho videoeditoru, tak za těchto podmínek se skutečně něco vyrenderovalo.
S hrůzou jsem zjistil, že jsem špatně nastavil počáteční velikost importu videa do Blenderu, takže mám ten obrázek zmenšený z Full HD na vlastně jakoby čtvrtinový počet pixelů, takže zase nic použitelného v oblasti ukázek. No a že vlastně mohu začít znovu. Nakonec jsem to vymyslel tak, že jsem vyrendroval ta zvýraznění proti černému pozadí a pomocí vlastně klíčování barvou zaklíčoval ta červená zvýraznění do toho původního 4K videa v KDE Live a ukázalo se, že to je lepší cesta, protože v tom Blenderu výstup audia nechodil správně, vycházely ty soubory velmi dlouhé, protože neuměl prostě to standardní audio, které bylo potřeba, i ta optimalizace nebyla dobrá. A takhle to video má jednu zajímavou vlastnost, když se podíváte, kolem těch červených zvýraznění jsou takové černé, lehce kostičkující pixely. A to je dané tím, jak funguje Cosinová transformace, kdy právě ona ty nízké frekvence a nízké intenzity vlastně kóduje malým tokem dat a výsledkem toho bylo, že právě se rozmazává ta červená, když se zase používala černá jako klíčovací barva pro to zaklíčování. Takže bylo to docela zajímavé. Výsledkem nakonec tohoto zpracování je nějakých 314 MB MP4, kterou vyšlo nahrát na YouTube. No ale ukázalo se, že takovýhle způsob přípravy přednášek je v podstatě neúnosný. V té době, kdy byla zastavená veškerá výuka, tak to bylo možné si vlastně těch nějakých 20-30 hodin na tu jednu přednášku udělat, ale v okamžiku, kdy jsme potřebovali se dohodnout se studenty a scházet se dál, tak prostě bez podpory nějaké aktivní režie, kdyby rovnou při nahrávání mi někdo přepínal ty pohledy a zajistil, abych dostal už video v nějakém trošku rozumnějším formátu a předpřipravené, takže to vlastně nejde. No a tak jsem se rozhodl, že budu muset nahrávat nějakým jiným způsobem. A rozhodl jsem se, že zkusím použít techniku virtuálního studia a zásadní nápad byl, že jsem se podíval k oknu a zjistil jsem, že máme zelené závěsy. No a v závěs jsem sebral z okna, připevnil na knihovnu a postavil si nahrávací studio v domácích podmínkách. A tím už jsem byl schopný vlastně se orientovat, kde v tom obraze jsem z toho záznamu, vlastně z toho zpracovaného videa. Má to jednu vadu, to také někdy vidíte na moderátorech počasí v televizi, že se někdy správně nestrefují do těch míst v tom obraze, kde by měli, protože ono se vidí s určitým zpožděním. Takže ten pravý počítač, vlastní notebook, ten mi sloužil jako ten vlastně monitor, kde jsem se viděl už v tom zpracovaném videu, které šlo do záznamu. No a levý tablet, který mi koupili kolegové z IT, což je teda Wacom tablet připojený jako externí obrazovka k počítači, tak ten mi sloužil k tomu, abych mohl pohodlně zvýrazňovat vlastně v těch jednotlivých prezentacích. A ukázalo se, že tato sestava byla velmi pohodlná a vlastně nebylo potřeba velkou část té stopáže již potom editovat. Jasné je, že se v ní občas objevují různá přeřeknutí, že to není připravený projev po jednotlivých minutách a tak dál, ale to reálná přednáška také není. A aspoň studenti získali možnost si jaksi vydělat nějaké bonusové body za to, že si všimnou díky své pozornosti nějakých chyb. Tady již vidíme, jak vypadá to zaklíčování toho obrazu do pozadí v Open Broadcast Studio. No a potom jsem ještě trochu tu sestavu vylepšil, že jsem místo upevnění kamery na knihovnu použil upevnění na rotoped, což mělo lepší geometrii, abych se lépe do toho obrázku dostal. Proč vlastně mít tu snahu se do toho obrázku vůbec dostat?
V dnešní době většina přednášek je ve formě mluvících slajdů. V zásadě by to nevadilo, ale přece jenom je mnoho lidí, kteří dokáží sledovat tu přednášku spíš, pokud se tam objevuje živý člověk. Například u minulých Linux Days kolega jaksi naplánoval, že se budou dívat na moji přednášku i se svojí manželkou, jako na televizi, a říkal, že pokud by tam nebylo to okénko, kde je holta poskakující postavička, takže by manželka to určitě nevydržela sledovat. Takhle to vydržela. Takže jsem si řekl, že přece jenom ty studenti, kteří vlastně v danou chvíli nemají možnost nějakého kontaktu a tak dál, takže to uvítají, a zároveň mi to dávalo určité možnosti, které jsou docela, si myslím, hezké. No a tady mám už, jak jsem ty slajdy připravoval, a výsledek teda byl, že jsem je nejdřív nahrál, slajdy jsem připravoval pouze anglicky, protože jsem si neuměl představit, že budu mít čas i na překládání, ale nahrávání jsem teda prováděl česky pro naše studenty a angličtí studenti byli v minulém semestru a i v tomto semestru jsou v mnoha předmětech velmi bití, protože prostě nemá nikdo čas připravit ty materiály v té kvalitě anglicky, pokud nepřednáší všechno anglicky. Takže třeba v architekturách, pokročilých architekturách počítačů jsem se rozhodl vše přednášet jen anglicky přes BigBlueButton a jakž takž to té, si myslím. Tady v tomto případě teda jsem s nimi trávil jenom čas interaktivně konzultacemi a odkázáním na ty knížky a přednášky. No a to nahrávání jsem měl vyřešené tak, že jsem rovnou během prezentace mohl přepínat mezi virtuálním studiem, kdy můžu ukazovat do prezentace i v obrazu jakoby za sebou, potom prezentace přes celou obrazovku, tablet, kdy jedna obrazovka slouží jako vlastně ten zdroj videa, kde mohu předvádět právě ty operace s tím simulátorem, a potom virtuální tablet, což je i kombinace, kdy mohu zase ukazovat do nějakého programu třeba za sebou. No a potom už stačí jenom finální sestříhání. V mnoha případech to bylo na takové 4-5 střihů, takže toho odpadního materiálu a času bylo relativně málo. Některá videa jsem doplňoval i pomocnými nahrávkami, takže tam už těch střihů zase byly desítky, třeba o MicroZ a po tom hardwareu, tak tam jsem dohrával nějaké další ukázky a tak dál. No a tady je výsledek, tak jak vypadají ty přednášky na YouTube. No a co se týče předmětu, tak jsme se rozhodli, že zkusíme vlastně přidat veškeré ty znalosti, které byly plánované i pro tu kontaktní výuku studentům, takže jsme definovali, že ty základní požadavky zůstanou stejné. Takže to byly 4 domácí úkoly zaměřené na procvičení si vlastně té látky tak, aby potom bylo možné zvládnout i zkoušku, ale především si odnést něco do další praxe, a semestrální práce. U té teda při té nemožnosti kontaktní výuky jsme nejdřív uvažovali, že přejdeme čistě jenom na simulátor. Nakonec se nám podařilo zprovoznit 7 desek, že se na ně dalo dívat přes YouTube, a tím pádem na nich mohli studenti pracovat. Někteří se do toho pustili, jak jsme jim ty desky zprovoznili, tak okamžitě. No ale na druhou stranu jsme věděli, že pro některé přece jenom ta práce na dálku není komfortní a bez pomoci budou mít velké starosti, takže jsme umožnili i práci jenom v simulátoru. No a zkouška zůstala taková, jako by byla normálně. Kontaktní čas jsme potom řešili tím, že jsme vlastně v době přednášek nabídli konzultace. Bohužel se ukázalo, že množství studentů se na ty nahrané přednášky nepodívalo. Někdy se mi i nepodařilo natočit včas, takže i ty konzultace se často stávaly zase přednáškami. Což si myslím, že je celkem škoda času, protože v té době šlo předat i nějaké znalosti navíc. Stejně tak i na cvičení si myslím, že se dost opakovalo, a zase je to škoda, protože studenti měli možnost se bavit s lidmi, kteří opravdu v oboru něco si vyzkoušeli, a dozvědět se i
možná mnohem důležitější věci, než ty, které jsou součástí vlastně toho předmětu. Ale tak to v tom režimu bez kontaktu, to byl velký problém. Co se týče komunikace, tak ukázky byly v Gitech, studenti odevzdávali přes Git. V současné době integrace Big Blue Buttonu, který nám umožnil vlastně hezky prezentovat, kreslit i během cvičení do těch slajdů a tak dál, do nějakých tabulek nebo nechat i studenty hromadně editovat tabulky, tak v současné době je díky práci našeho IT týmu plně integrovaný do výukového systému i s rozvrhováním. Toto vidíte, rozhraní pro vyučující, a tady vidíte, jak to vypadá na veřejném webu s integrací do Wiki, kde vlastně jsou všechny záznamy veřejně k dispozici. Takže toto je teď předmět, který přednáším v zimním semestru a může se na všechny ty záznamy podívat. Zařídili jsme i vzdálený přístup do laboratoří, takže studenti mohli pracovat jak na svých notebookích nebo počítačích, protože veškeré nástroje, veškerý software, veškerá jádra operačních systémů, všechno, co v tomto předmětu používáme, tak je plně open source, kromě teda návrhového systému pro návrh hardwareu do těch FPGAček, ale ten vlastně studenti nepoužívají. Jinak k jádru, k kompilátorům a tak dál, ke všemu mají kompletní zdrojové kódy. Co se týče hardwareu, tak jsme přidali i možnost nastavovat třeba i knoflíky na dálku, posílat si tam nějaká data a tak dál. Tak, tady můžu, jo, já nevím, jestli ten hardware pro jistotu jenom teď tady nezresnu, protože zatím nikoho nevidím, že by uspěl, takže vám provedu jeden tvrdý reset a uvidíme, co se stane. Tak, takže tak to bylo možné i pracovat teda s těmi našimi počítači v laboratořích. V tuto chvíli také tato možnost pro naše studenty je, takže si mohou pouštět MATLAB, Simulink, různé složité nástroje, pokud je nemají doma nebo případně jsou problémy s licencemi na dálku. Co se týče hardwareu, tak jsme vyřešili 70, že bylo v obrazu kamery streamovaných na YouTube, jedna přes VLC, kde byl pohled v detailu, přístup přes SSH, templát v Gitu. No a co si myslím, že je téměř důležitější než dobří vyučující pro předmět, jsou dobří studenti, protože ty vzájemně tím, jak si vlastně radí a vysvětlují si ty problémy, tak se posouvají dopředu a je to vlastně důležitější, je důležité jim dát nějaký základ, na který můžou stavět, ale potom vlastně ta aktivita mezi studenty v mnoha případech je důležitější pro pochopení, než jenom to odsledování těch videí, kdy se látku naučí, ale vlastně neporozumí. Takže z tohohle pohledu jsem velmi šťastný, že se podařilo pár studentů, na začátek pár, později již víc, jak si aktivovat a přesvědčit, že obor je zajímavý a že tím, že druhým pomohou, tak vlastně ve skutečnosti pomohou i sobě. Takže zpracovali třeba různé další odkazy na další materiály, které zjistili, že jim pomáhají tam, kde třeba ty naše materiály nejsou tak vhodné, odkazy na záznamy z přednášek z jiných univerzit, různé rozvojové kurzy a tak dál. Stejně tak třeba spárovali zkratky, seznam zkratek z Wikipedii a záznamy v našich videích. No a tak bych chtěl těm studentům, aspoň pár studentům z těch, kteří opravdu se do práce zapojili, tak bych chtěl poděkovat tady. Takže to je ta skupina studentů, kteří vlastně vyřešili všechny bonusové úlohy tím, že poslali správná řešení do Gitu a mohli mezi sebou soutěžit, kdo bude mít rychlejší kód na setřídění pár čísel v assembleru a tak podobně, případně práci se sériovým portem z C-čka a to. A dcera našeho cvičícího kolegy Františka Vacka pro tyto studenty nakreslila obrázek, který vlastně se týká toho problému nalézt chyby v našich prezentacích a případně i získat nějaké bonusové body za ty bonusové úlohy. Takže tím bych chtěl
vlastně zakončit tu svoji část a tady pár minut ještě pohovoří můj kolega. Doufám, že technicky všechno běží. Já doufám, že jo. Já se nějak slyším, takže by to bylo vůbec dobrý. Tak, dobrá. Prvně teda, já si tady pokusím dotáhnout technický dluh, protože tato část, já víceméně chtěl udělat trošičku neformálnějc, protože samozřejmě i pro nás, pro cvičící, to bylo nový, ale svým způsobem jsme měli docela výrazně zjednodušenou práci. Ono, spousta těch jakoby operací kolem těch přednášek jdou o to dostat to k těm lidem dobře na ten třeba YouTube a podobně. Zatímco na těch cvičeních jde o tu spolupráci s těma studentama a tam opravdu třeba například ten Big Blue Button, přes který teď koukáte, ten jsme používali a je opravdu velice výborný a tohleto. Já poprosím teda, jestli je možný nějak dostat možnost sdílet obrazovku, protože to aktuálně nemám. Já bych nasdílil obrazovku a tak. Stále ne? Už byste měl mít? Jo, já mám možnost, jo, omlouvám se. Mám tam ještě druhý, kde je závorce video. Na něj potřebuji obrazovku. Já mám to z dvou počítačů. Teď? Jo, výborný, díky moc. Tak, takže měli byste za chviličku vidět přímo, jenom co to naskočí, tak byste měli vidět v podstatě záznam z Big Blue Button, takhle nějak vypadá záznam z Big Blue Button. Víceméně, o co jde, je jenom, že já vám tady ukážu pár takových jako spíš ukázkových situací a je to částečně, abyste se zasmáli a částečně taky ono spousta těch věcí, které vypadají pro studenty nějak, mají v pozadí jako nějaký docela dobrý důvod a je to dobrý jako se o tom trošičku jako veřejně pobavit. Například zvuky v pozadí, to je taková jako krásná věc, že jo. Bohužel já jako cvičící nebo jak kdokoliv přednášící to nemáme moc šanci ovlivnit. Takže tadyhle, pokud jsem to správně nastavil, což asi ne, což je trochu problém, tak zase přesně klasika, tak teď by to snad mělo být. Tak, klasika. Přednáškoví bohové zrovna úplně nezareagovali, protože teď vidíte spoustu věcí, jen ne to, co potřebuju. A asi se nepodíváme. Vidíte obraz bohužel, ale neslyšíte zvuk, takže zvuky v pozadí nebudou. Ale víceméně jsou to dvě tady nahrávky, kde v jedné mi v pozadí křepčí Corella a v druhé v pozadí slyšíte notebook. Ono to totiž jako není úplně tak jako jednoduchý, nejenom si utěšit své okolí, ale také jako mít dostatečně dobré vybavení. Obzvlášť, když vlastně skončíte kvůli nějaké jakoby osobní karanténě, někde zavřený jenom s notebookem a ten rozumný desktop, ten rozumný setup toho hardwareu, který byste jinak měli, tak prostě nemáte šanci použít. Takže jediná možnost je mít ten jeden notebook a přednášet to na ním. Což samozřejmě se váže spousta dalších věcí, jako například klasické a tak. Pro přednášející je to samozřejmě takový jako nešvar, že říkáte ale v případě třeba na těch cvičeních, tak vy k tomu ještě ovládáte ten počítač. A to není úplně jako dobrý, protože vy se potřebujete soustředit na ten počítač, zároveň na to, co říkáte těm lidem. A výsledek byl, pro většinu, teda aspoň pro mě, a myslím, že pro většinu lidí je, že tam začnou spát to Když se podíváte na nějaký ty záznamy, tak tam prostě bohužel, ono bože, je to většina zvuk, ale tak tam prostě bohužel je hromada těch a nedá se s tím nic dělat, než se na to člověk zvykne. Je to zase další taková věc, která asi ty studenty docela dost otravuje, ale bohužel. Takový krásný nešvar je další, je nezapnutý nahrávání. Je víceméně to jenom o tom, tady ukážu, že najednou uprostřed nějakého toho nahrávání zjistíte, že nebo to přednášení zjistíte, že to nahrávání neběží
a tak rychle jdete někam do nějaký toho Big Blue Button, zapínáte nahrávání, omlouváte se studentům, že teda ten začátek nemají nahraný. A kdyby to bylo jednou, tak v pořádku, ale člověk se toho stává docela dost často, nebo aspoň mě osobně. Jo, takže pak jsem došel k závěru, že jsem měl takový checklist toho, co si mám zkontrolovat předtím, než začnu vůbec povídat, protože jedna z těch věcí samozřejmě zapnout nahrávání. Další samozřejmě je sdílení obrazovky. Tady teda není potřeba úplně zvuk, takže vám to pustím. A víceméně to, co se tam děje, je, že já povídám, ale když se podíváte, tak studenti vidí nějakou tabulku, do které jsme si předtím něco psali a nic tam jako není, nic vlastně nevidí. Přestože já povídám o tom kvetemi psu, něco jim v tom ukazuju. Jo, samozřejmě z prvou počátku to těm studentům nepřipadá divný. Vidíte, že to nechávám běžet, postupně, krásně, není problém. Studenti se nějak, jako, je to neštve. Moje chyba. A pak tady začne se najednou nabíhat komunikace. Jo? A druhý nešvar je, na který hned navážu, že když máte ten jeden notebook, tak vy vidíte vlastně to, co přednášíte, to, co ukazujete, ale nemáte šanci vidět ten chat. A když si mě uděláte nějaký ten složitý setup kolem sebe, tak vlastně nevíte, že ty lidi vám do chatu píšou, no my nevidíme, vidíme ten barboard, vidíme furt tu tabulku. Takže vy přednášíte, ukazujete jim to a pak se vracíte do té tabulky, že to vypnete a zjistíte, že vlastně to tak úplně není. Že tam jako vlastně nic neviděli a jenom, že vám tam jako zběsile píšou, že bohužel nic nevidějí. A to je další takovej nešvar. S tímhle s tím trošičku je i svázaná kontrola chatu, kterou jsem následně začal dělat, kterou si tady takhle ukážeme. Ono to vypadá pro ty studenty to potom strašně jako divně, protože si něco ukazuju a najednou, mám možná špatný záznam, dneska mě ty bohové na záznam opravdu nemají rádi, tak ještě zkusím o jedno dál, a tady to je, já se o jednu zpátky, tak. Takže něco ukazuju v simulátoru, no ale samozřejmě periodicky musím čekovat simulátor, teda ten chat, takže to vypadá pak takhle, dostanou takový ten klasický Inception, jo. Já si rychle projedu, jestli tam mě náhodou v tom chatu něco není nového, což jako mně nepřišlo, že je zase tak dlouhý, ale když se podíváte na ten záznam z pohledu těch studentů, tak to opravdu zabere pár vteřin a pro ty studenty je to docela výrazné množství času. Jo, to byla jenom kontrola chatu. Jak jsem to nakonec vyřešil, bylo, že jsem samozřejmě otevřel další počítač, v tomto případě ta telefon, a ten chat jsem změnil na tom telefonu. Takže v tom mém skromném setupu to pak vypadalo, takže jsem měl notebook a vedle na skleničce opřený telefon, na kterém jsem kontroloval ten chat. Takže člověk postupně se dobral k nějakému něčemu, co funguje. No ale do té doby, například, já nevím, jak moc dobře to vidíte, ale v tom zastaveném frameu vidíte krásně spoustu věcí. Vlastně vidíte tam, že já teda zapínám nějak to nahrávání, ale díky tomu, jak já mám nastavený počítač, tak zároveň vidíte, potenciálně můžete vidět, co já poslouchám za hudbu, který e-maily mě přišly, jakou mám svoji IP adresu, k jaké Wi-Fi jsem připojený a spoustu věcí. Takže sdílíte hromadu informací, ani nevíte, co to je. Ale aby jsem neříkal jenom, že je všechno negativní, tak jedna věc, která je opravdu na těch cvičeních online strašně krásná, je, že můžete ty lidi nechat interagovat s váma na nějaký sdílený ploše. Je to takový to, co se kdysi dávalo do škol jako interaktivní tabule, tak tady opravdu funguje úplně nádherně. Takže třeba v tomto záznamu, když se podíváme, tak úkolem těch studentů bylo vyplnit do této tabulky nějaké čísla, víceméně jsou to nějaké výsledky z toho běhu programu, které si měli odzkoušet. A vidíte, že jako ono jim to docela dlouho trvá, než vůbec přijdou na to, jak to používat. Zkoušejí psát ručně a podobně. Já když to trošku šoupnu jenom o pár vteřin dál, tak uvidíme, jak tam postupně si nevědí moc rady s tím, ale pak nakonec přijdou na to a začnou vyplňovat. Takže to i částečně jakoby na tom, jak ty studenti si zvyknou
s tím systémem pracovat, a následně to funguje velice krásně. A s tím souvisí i třeba další věc, a to je, jsou půly, takže vy můžete si například nechat od těch studentů vyplnit půl. Taková krásný zážitek, který bohužel zase nepustím, je, když jsem to zkoušel asi po druhé, tak mě tady Pavel začal v živém vlastně přijel před studentama popisovat, jak to mám vlastně nastavit, protože jsem z toho byl docela zmatený, což je taky takový hezký. A nakonec ale přijdete na to, že vlastně od těch studentů můžete jakoby získat mnohem víc nezávisle tu vazbu, protože oni si musí vykonat nějakou aktivitu, než na tým cvičením klasickým můžou být docela dost pasivní. Pokud teda nechtějí být aktivní, protože sedí v první lavici, nebo tak něco. Pak takový další věc, která je taková hezká, a viděl jsem ji nejenom u sebe, ale i u ostatních cvičících a různě po internetu, docela si z toho lidi dělají srandu, klasický soundcheck, což je v podstatě, slyšíte mě, neslyšíte mě, takže tohleto je pravidelně na každém začátku toho záznamu, který jsem teď procházel, a následuje klasické od těch studentů OK, OK, ano, slyšíme, a takový dlouhý spam. Já to nazývám, že to je nejaktivnější část toho cvičení. A poslední věc, že ten internet občas blbne. Takže občas se vám stane, že mluvíte a vy nemluvíte vlastně nikomu, pak zjistíte, že jako nevíte, co... Nevíte víceméně, co jste řekli naposledy, tak začnete nějak po třeba 5 minut zpátky opakovat a po nějakém čase vám ten internet třeba zase vypadne, a když prostě jste tak na tom stabilním internetu, tak s tím nedá se nic moc dělat, kromě toho, že teda to cvičení je pak víceméně na houby. Jinak za mě jako za cvičícího, jako tyhle ty online cvičení, je to zase nějaká jiná zkušenost. Myslím si, že ty studenti mají možnost líp jako spolupracovat interaktivně, ale zase jsou víceméně nemají tu přímou komunikaci se mnou. To, co jsem si všiml docela zajímavý, je, že chyby vás doženou, je to záznam, takže když uděláte chybu, tak ty studenti to najdou a nevykecáte se z toho. A myslím si, že obecně je to jako, dá se to podle mě považovat za dostatečnou náhradu toho osobního, i když z určitého pohledu to osobní má vždycky výhodu díky komunikaci mezi studentama. Takže bez té komunikace mezi studentama vhodně přicházíte, ale zároveň je tam určitá interaktivnost zase s tím cvičícím, aspoň z mýho pohledu. A to je ode mě všecko, takhle. Já nevím, jestli mě slyšíte, tak děkuji za trošku víc času a provídání tady Karla. Já teda za sebe myslím, že bez té reálné interakce je to opravdu velký problém. Jinak byl tady dotaz, jestli můžete vidět to virtuální studio, máme ho tady postavené právě, ale na ukázku asi už čas nebude. Večer, když bude zájem, tak si s tím můžeme pohrát a o dotazy, když tak zodpovím, večer. Já bych vám chtěla velice poděkovat za přednášku a přesně jak říkáte, kdo máte o to téma zájem, protože je to v dnešní době velice aktuální. Myslím si, že je tam ještě spoustu věcí, které se můžeme dozvědět, o kterých můžeme diskutovat. Tak přijďte do této místnosti večer. Myslím, je to od 17.30. Od 17:30, ano, děkuju. Od 17.30 bude tu workshop, bude tu prostor pro diskuzi a určitě tady budete vítáni a myslím si, že i naši přednášející velice rádi budou sdílet své zkušenosti. Určitě. Děkujeme. Děkujeme mockrát.